stane, když nevyjde. Takže jsem to neskusil, protože víš, já doručím. Protože co je mi perusy, já jsem na Marsu, ty beruši. Proto někdo možná netušil, co se děje v tvojí hlavě. Myslím na tebe, myslím, že ten na mě. Každý máme svoje trable, musím se poradit, zavolat mámě. Abych se ujistil, že to, co chci udělat, tak bude fakt správně. A jestli to bylo to nejlepší rozhodnutí, to čas ukáže. Nevím, co ty mi furt kážeš, nejsem neděj, se stárneš. Hluboko do mě